Aha. Počkej, tak to si musím vychutnat. Počkej, to si musím vychutnat. Let's go. Kdo nehráš ani 2 hodiny a už si dohrál skoro... Už si dokončil skoro 3 kapitoly. Nice. Čusté hoši. Já jsem hápek. Chudba, aha, už to vidím. Já absolutně nevím, co dělám. Znič to auto? To nejde. Ale jde. Jo. Uložit hru. Uložit. Vydám si v kontejnerový průchod myslím. Tam až na konci, ok. Jo, tady. Počkat, ne, to já už nepojedu s loďkou. Ach jo. Střel ten kontejner. Je, ale jakože čím? Jo, granátama. Ale nech se vybušně nesem.
Vidím. Máme to. Takže nějaké dva jedna. Ne, prosím, už ne. Je, máš už náhodou spadnout? Není možný. A co teď?